Milí přátelé, dobrý den, dobré ráno, moc vás zdravím. Je prosím slyšet i vzadu? A takhle, když to držím, tak taky? Takže nemusím takhle. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Přátelé, já vás vítám na 17. Košárně. Na začátek si dovolím několik otázek a několik organizačních věcí, než to rozjedeme naplno. Za prvé, dovolím si otázku na vás, kdo je tady úplně poprvé na Košárně. Ano. A teď naopak, kdo už byl jednou či vícekrát na Košárně? No, to není tak úplně dobře. A teď se ještě dovolím zeptat. Vy, kteří jste přijeli poprvé, mohu předpokládat, že znáte videa a jistou kontinuitu vnímáte Košáren a těch Košáktivit. Je to tak? Asi ano. A teď ještě otázka. Je tady někdo takzvaně zavlečen? Je tady zavlečen partnerem, partnerkou? Jo, výborně. I na tyto návštěvy je třeba myslet. Prosím vás, tak pro vás tři. Jo, pro vás jsou připraveny do zapusty. Říkala Mirka. Prosím vás, pro vás tři zejména si dovolím uklidňující informaci. Nejsme sekta. Nikdo tady po nikom nic nežádá a jediný důvod, proč jsme se sešli, je sdílení. Přátelské, dobrovolné sdílení. Tak. A protože už cítím, že se začínám rozjíždět, tak bych raději ještě řekl ty organizační věci. Další informace, že dole na oběd se nás vejde 100 a koupeno obědů nebo stravujících je cca 140, takže se tam nevejdete všichni naraz. A kdo se napapáte, tak si prosím běžte povídat jinými slovy někam jinam, aby se uvolnila ta místa. Řekl jsem to dobře? Dobře. Tak jsou tam ještě různý věci na zakoupení, ale to vám spíše připomenu před přestávkou. Máte před sebou programy a v sobě očekávání. Tak, já jsem, přátelé, dneska, stejně jako někteří z vás, nemohl tak úplně dobře spát. Vím, že je nás tady víc takových. Já jsem se probudil ve 4 ráno. A cítil jsem zodpovědnost za to, co se tady dnes odehraje a aby proteklo to dobré, co protéci má. A dokonce jsem o tom napsal status na Facebook. Si kladl otázku, jaký má život smysl. A pak jsem konečně našel odpověď, že smyslem života je život sám. A taky jsem chtěl mít hodně roku křídla. A chtěl jsem lítat někde na výšinách. A tenhle život mi nebyl dost dobrý, což se projevovalo tím, že jsem třeba neplatil daně, a neměl v pořádku čtvrtletní DPH a neodpovídal na SMS a na e-maily a neplnil jsem si některé termíny, protože mi přišlo, že pro duchovního člověka je to přece něco pomíjivého.
a že bych měl být nad tím. A jednoho dne jsem si všiml zvláštní věci, že nemám křídla. A říkal jsem si, proč já nemám křídla? Proč je má nebeské ptactvo? A proč je mají andělé? A přišel jsem na to, že jsem člověk. Že ta křídla nemám proto, abych pěkně šoupal nohama po matičce zemi. A přišel jsem na to, přátelé, i v důsledku košárem. Protože my jsme za ty košárny udělali někteří, kteří se vydáme opakovaně, ale myslím si, i my všichni jsme za posledních 5-6 let udělali velký pokrok. To není, že bychom byli pyšní, ale prostě ten pokrok tady je. A cítím velkou proměnu směrem k jakémusi životnímu realismu. Přijetí podstaty života. Víte, když si vzpomínáte, jak možná jste někteří chodili, nebo možná ještě chodíte na meditaci na záchranu světa a záchranu amazonských pralesů a sibirských aligátorů a saharských papoušků, nic proti tomu, ale jako každý máme to bezprostřední působiště kolem sebe a ta kvalita našeho působení v nejbližším okolí je tím skutečným lékem pro saharské papoušky, sibirské aligátory, tam je jich určitě hodně, a celou planetu. Já když jsem poprvé slyšel, změň sám sebe a změníš svět, pak jsem si ťukal na hlavu, co to je za blbost. Nebo na to není blbost. Není to blbost. Ale já vím, že vy tohle víte. Ale cítil jsem potřebu to zopakovat. Volal mi předčas... Já mám pořád pocit, jestli ten mikrofon není přepuzený. Já bych ho dal trošku méně, protože se mi to tluče. No to trošku tvůj hlas je přepuzený. Raz, dva, tři, nebo jsem já přepuzený. Jenom v intenzitě. Raz, dva, tři, takhle je to lepší, že jo? Já jsem si myslím, že jsem jo. Ale je to lepší. Raz, dva, tři. Je to takhle, takhle je to lepší, že jo? Raz, dva, tři, dobře. Nebo možná jsem si ho jinak dal. Přátelé, vzhledem k tomu, že mám tyhle ty takzvané duchovní aktivity, tak mi jednou za čas někdo zavolá. Zavolal mi pán, není to tak dávno, pardon, na to se musím napít. A říkal, pane Chalune, musíme se sejít, musíte se mnou natočit video, musím vám dát důležité informace. Já jsem říkal, no dobře, pane, a jaký? A říkal, no jak? No, jak porazíme ten zlořád? A já prosím, no zlořád! Já jsem říkal, no jak, a jak, jako, jaký zlořád? A říkal, no to všechno, ten zlořád, musíme se sejít a vymyslet, jak porazíme zlořád. A jsem říkal, ale pane, já nevidím zlořád, já vidím řád. Jak mám porážet zlořád? A říkal, jak to myslíte? A jsem říkal, milý pane, já to vidím tak, že kolem mě je řád, je absolutní řád, který se některými svými projevy, bohužel, projevuje pro lidský rod i pro jedince velice bolestivě. Projevuje se válkama, úmrtíma malých dětí, koncentračníma táborama. Mým úkolem je pochopit ten řád jako celek a přijmout ho a důvěřovat té vyšší moci, té vyšší inteligenci, která to celé spravuje v geniální rovnováze. Pán už začal ochabovat. Evidentně jsem nespolupracoval na vizi zlořádu. Nicméně já jsem ještě po tom telefonátu nad tím uvažoval. A říkal jsem si, ano, mým největším úkolem je, podívejte se, pochopit řád, když je krásný podzim, svítí slunce a padá listí a sejdou se košárníci a jsou laskaví a hodní a jak jsme se smáli, u snídaně nejsou jako bodhisattvové pouze v sále, ale dokonce i v předsálí. Jsou trpěliví a laskaví i při čekání a tak dále.
no tak svět se pak jeví krásně. Ale jsme vystaveni zkoušce v okamžiku, kdy vidíme ty rány, kdy vidíme ty údery. A to je ten velký, to je ta zkouška. To je ta zkouška pochopit ten koncentrák, ty miliony těch mrtvých, hladomory, ty obrovské tsunami. To je velká zkouška. A dokonce o tom nemůžete mluvit úplně normálně, protože pořád ještě naše společnost není tak vyvinutá, abyste mohli veřejně říci, jednou to udělala Marta Fůčková a velice si jí to nevyplatilo. Marta Fůčková, když schořeli ti lidé v té lanovce v Rakousku, v Rakouských horách. Tunel to bylo. V tunelu. Je nějaká tunel nebo lanovka, něco takového. Tak ona se nechala se unést a do nějakého snad blesku se vyjádřila, že i to je součástí karmy. A byla neuvěřitelně osočená a odnesla si z toho trauma. Ne, ona dokonce od té doby nechce veřejně vystupovat. A i když jsme jí měli paní Martu Foučkovou, psychoterapeutku, úžasnou dámu, autorky knihy Jsem, já jsem, která provází lidi hypnotickou regresí, ona tomu říká jinak. Hlubinou terapii. Ale je to na bázi minulých životů. Tak ona nedovolila tady, abychom jí točili kamerou. Takové si odnesla trauma z reakcí lidí, kteří psali, co to je za hyenu, že jejich nevinným příbuzným přeje smrt upálením. Jo. Ale zase, ještě pamatuju, jak na začátku 90. let slovo karma, reinkarnace, to byla pomalu sprostá slova. Dneska už se lidé normálně ve společnosti baví na úrovni minulých životů o karmě, dokonce anděle už občas lítají v reklamě. Prostě jsme svědky toho, jak se pomalu ta společnost posouvá. Z toho plyne moje obrovská jako můj entuziasmus, můj optimismus. Takže to je způsob, jímž se vyrovnávám se zlořádem. Byl jsem u nás na Letné nedávno na jídle v takové malé pákistánské restauraci. A byl tam pán tmavě oblečený ve středním věku, tak se na mě díval, tak jsme se pozdravili, pak ke mně přišel a říkal, že se známe od vidění a že jde z pohřbu, protože právě zemřel Václav a jmenoval nějakého člověka, asi jsem ho měl znát. A říkal, že tak moc neví, co se sebou. Já říkal, tak si dejte kulajdu, i když je to pákistánská, vždycky tady mají jednoho českého kuchaře a on ve čtvrtek dělá super kulajdu. Tak si dal kulajdu, seděl, jedl tu kulajdu, už měl lepší barvu a řekl, prosím vás, proč to je taková nespravedlnost, že ty dobrý lidi umírají brzo, a ty syčáci, těm to všechno prochází a jsou tady dlouho. A já jsem říkal, teď prosím vás se nepřeslechněte, já mu říkal, pane, já tomu říkám zastlaná spravedlnost, ne zasraná. Když naše babičky, když měla přijít návštěva, tak nebylo úplně uklizeno, tak oni to takzvaně zastlali. Rychle se to hodilo pod duchnu. Je to i, myslím, v FL Věkovi, nebo někde taková scéna je. Prostě v seriálu televizním. Prosím vás, pro lidský rod je takzvaná zastlaná spravedlnost. To znamená existující, ale neviditelná. To, co je zapotřebí, je naše důvěra a postupný chápání, postupný pochopování. Miluju tato náhlá, krátká setkání, z nichž je možno, nebo na nichž je možno si jako ověřovat to učení a to poznání v praktických situacích. Zastlaná spravedlnost. A je to dobře. Pán Bůh není sadista. Pán Bůh, já říkám moc rád, Pán Bůh se nám neschoval z nějakého sadistického důvodu, z nějaké touhy po hře naschovávanou. Pán Bůh se schoval, aby jsme neschořeli, kdybychom ho naraz spatřili. Naše nekonečné vědomí má kapacitu ho poznat. A
ale naše nervová soustava v tomto člověku je kalibrována na určitou sumu poznání. My si musíme dát pozor, abychom naše elektrické přístroje omylem nedali do zásuvky temelín. Ono by stačilo i 380, schořelo by vynutí. Takzvaná psychospirituální krize, pominutí smyslu. To se děje nepřipraveným lidem, takzvaná hadí síla. Čím déle to sledujete, tím více získáváte respekt k tomu úžasnému systému, jímž postupně vše se ku Bohu vine. Jímž postupně vše se ku Bohu vine. Ubohý člověk. Už blízko u Boha. Já samozřejmě často klopítám a docela rád o tom i mluvím. Když hovořím o těch poznatcích, o těch střípcích toho duchovního poznání, tak to jsou ty světlé okamžiky. Ale pak mám samozřejmě okamžiky, kdy pochybuju, kdy na to sám pozapomínám. A vy, kteří jste tady byli včera večer, tak si pamatujete, co jsem zažil včera ráno. Včera ráno, a já to zopakuju. Včera ráno jsem vstal a říkal jsem si, musím ještě vyřešit hodně věcí, venku je pošmourno, bude to energeticky náročné, nabrat reprosoustavy, všechno zařídit, plakáty natisknout, těším se na lidi. Ale je to, pane Bože, je to trochu unavující ten život. A teď jsem se zase podíval na mou milovanou panenku Marii ve výklenku a zase jsem slyšel, Igore, tak se podívej. A najednou já jsem se opravdu na zlomek sekundy ocitl v rajské harmonii vyšších světů. Byla mi dána ochutnávka. Bylo mi na okamžik, včera jsem to zažil, bylo mi připomenuto, co je cílem. Bylo mi připomenuto, že to, co tady prožíváme, není cíl. To je cesta k cíli. Je to cesta k cíli. Ty vyšší světy harmonické lásky existují a jsou obydleny. Jsou obydleny bytostmi, které si prošly před náma touto životní zkušeností člověka. Jsou obydleny obrovským množstvím různých bytostí, neboť vesmíry, vrstvy, vibrační, energetické, multisvěty, civilizace, ono je to ve skutečnosti mnohem více propojeno a mnohem více provázáno, než my si tady ve zdánlivém akváriu lidského života uvědomujeme. A obrovsky mě to včera nabilo. Připomnělo mi to, že přece nejsem ztracený, tápající Igor od zdi ke zdi, ale že jsem duše, která kráčí k Bohu. A dovolte mi příměr, protože jsem přece jenom umělec a taky píšu. Měl jsem takový obraz vesnice, z níž vyšli poutníci na cestu do města, které je prý krásné. Říkejme mu třeba Nový Jeruzalém. A ty poutníci jdou dlouho. A někteří už pozapomněli na smysl své cesty. Někteří ztratili směr. Někteří bloudí. Někteří spadli do rokle. Někteří se už tolikrát bouchli čelem o strom, že už se domnívají, že smyslem této cesty je bouchat se čelem o strom, až hlavu mají otlučenou. Ale jednou za čas se pořád ještě objeví poutník, který řekne, ne, já vám připomínám existenci Nového Jeruzaléma. Já vám připomínám, proč jsme se kdysi dávno vydali na cestu. Máte už příliš velké vaky, příliš přeplněné tlumoky. Odhoďte, ať se vám snáze jde. Já sám mám jen tušení o Novém Jeruzalému. Já mám jen tušení o té kráse, o harmonii a o cíli naší cesty. Ale musím se s váma dělit. A co se děje? Ten poutník se pozastaví. A co udělá, až potká dalšího poutníka? Řekne mu, potkal jsem někoho, kdo mi připomněl existenci toho města,
Vzpomínáš si? Přiznám se, že to je obraz, který mě svým způsobem dojímá. Hluboce přesvědčen, že to je to, co prožíváme my tady, my lidé. A proto jsem já už před několika lety našel odvahu o tom mluvit. A dokonce jsem ztratil trému, protože já už nemluvím ku slávě Igora. I když mě samozřejmě těší, když někdo mě potká, řekne děkuju, viděl jsem video, ale Pán Bůh to ví, já fakt mluvím ku slávě Boží. Ku slávě Boží. Protože co je ctí, největší ctí člověka? Je přece velebit Boha. Co je nejkrásnější povolání? Být knězem, být duchovním, léčit duši a připomínat bratrům a sestrám, že jsou poutníci, kteří se pozapomněli na cestě. Svou bujnou fantazií dotvořte si množství možných situací, co všechno už se na té pouti stalo. A přece někam vede. Dovolím si ještě jeden obraz. Někdy se prý stane, že v horách za fujavice umrzne chodec. Ráno, když mlha opadne, tak ho najdou zmrzlého na prvním schodu chaty, kde byla záchrana. Co z toho plyne? Nikdy to nevzdávat. Před dosažením se můžeme cítit nejhůř. Jakou lítost byste cítili nad zmrzlým horalem na prahu chaty, kde hořel krb a byl tam Bernardín se sudkem domů. Abych vás jenom neděsil svými expresivními obrazy. To jsme přece my. Jdeme pohřebem a máme tam ty tyčky. Co je tyčka? Eduard Tomáš, Bedřich Kočí, Krišnamurty, Karel Čapek. Rozumíte? To je ono. Jak to, že není naděje? Jak to, že nevíme? Teď to není pravda, víme to. A to mluvím o vnějších zdrojích. A pak samozřejmě máme ještě kompas svého srdce. Taky naprosto bezpečný. Ono by stačilo mu naslouchat. Takže co to znamená? Nedopustit, abychom odpadli na cestě. A zase, já to říkám i sobě, já mám pořád někdy chuť se na to vykašlat. Mám, jsem někdy unavený. Ponocuju, někdy jsem nevyspalý, mám málo energie. Dělám chyby, ale už vím, čím si co spouštím. Musím konstatovat, že za ty roky jsem nepatrný milimetr ušel. Meričko, je to možno říct? Jsem unavená, dám ti souhlas. Prý nemá odvahu říct ne. Z jiného soudku. Já jsem, protože život, prosím vás, tohleto téma je přímo jako podstata tady těch našich koša setkání. Připomenout si stvořitele, připomenout si na jednu stranu jedinečnost a individualitu každé jedné naší cesty. A já vím, že tady mohou být lidi, kteří ještě nejsou úplně přesvědčení, že Pán Bůh existuje. Já to cítím. Tady je takový nějaký ateistický ostrůvek vědomí. Ale to je, já bych jim mohl ukázat, ale to je v pořádku. On by zase na poplátku ukázal na mě. Tak. Jo, to je taky dobrý. Jo. Prostě to sdílení, že nejsme, dřív jsme říkali, že nejsme šílení, protože, ale to se taky hodně změnilo. Teď si myslím, že máme, ještě to řeknu jinak, dříve byla doba, kdy lidé, kteří začali kolem toho roku 2012 jezdit na gošárny, tak byli strašně šťastní, že jsou ve spřízněném prostředí
Protože říkali, v práci o tom nemůžu mluvit, doma o tom nemůžu mluvit, v hospodě o tom nemůžu mluvit. A když o tom mluvím, když to nemůžu vydržet, tak jsem zacvoka. Já si, přátelé, myslím, že tohle se taky změnilo. Že už dneska jsme se do značné míry naučili vytvářet si kolem sebe kruhy a kroužky, kde máme ty soustředné lidi. Souhlasíte se mnou? Je tady ještě někdo, kdo o tom nemá s kým mluvit? Prosím. No. Všichni už změnili práci a manžela. Ano, to byl zdánlivě krutý podmod, ale obávám se, že nebyl od věci. Všichni změnili práci a partnery. Já jsem teďko natočil dokument o novináři časopisu Reflex Jiří X. Doležalovi. Je to pro mě ukázka, jak nikdy v životě nevíme, co nás čeká. A mně se, prosím vás, přátelé, podařila takový malý filmařský zázrak. Já jsem nejprve deklaroval a poslal jsem vzhůru myšlenku, že bych chtěl zase více točit. A najednou za mnou přišel kamarád Milan Tesař z časopisu Reflex a řekl mi, Igore, chceme natočit dokument o ikonickém našem novináři z Reflexu Jirkovi Doležalovi. Chopil by se z toho? Já jsem říkal, kolik je na to času? On říkal, máme duben, květen a jsme partneři filmového festivalu ve Varech, takže máme šanci, že by se to tam promítalo. A říkám, hele, do Varu se film točí a připravuje 3 roky. Přátelé, my jsme se sešli s tím J.X. Doležalem, jinak takovým rebelem, potetovaným, provokatérem. Úplná pusinka. Normálně vyndal mobil, řekl, píš si, tohle jsou bývalý milenky, tohle jsou moje manželky, tenhle mě má rád a tyhle všichni mě nenávidějí. Zavolej. Prosím vás, to se úplně všechno domluvilo. A já jsem natočil 20 hodin materiálu. Sestříhal jsem to. Pustili jsme to vedení celého toho nakladatelského domu CNC. CNN, tak je, ne, CNN jsou ty Britové. Tak tohle je CNC, Američané. A strašně se to líbilo, byli překvapení. A prosím vás, za 3 týdny už jsme byli na červeném koberci ve Varech. Možná jste si toho někteří všimli v časopise Reflex, oni tomu samozřejmě dělali reklamu. Já jsem se tam hrozně opil. Já jsem si zazpomínal na svoje... Najednou jsem si udělal takový flashback, jak to bylo před 8-10 lety. Já jsem tam normálně prokalil s jedním kaskadérem noc. A absolvovali jsme prostě tu premiéru, dokonce nám přidali projekci. I právě to byly 2 věcem, že nikdy nevíte, co dobrého vás čeká. Musíte vydržet. Jinými slovy, můžete zmrznout na tom schodu před tou chatkou stejně tak fyzicky, jako i psychicky. A tělo vám v nějaké letargické poloze u televize s přepínačem v ruce bude jakoby zdánlivě žít. Nevíme, co nás čeká. Partnersky nevíme, co nás čeká. Pracovně to nevíme. Tohle bylo štěstí. Prosím vás, já jsem to udělal za hrozně málo peněz. A řekl jsem si, já to prostě udělám. No a víte, co se z toho zrekrutovalo? Že mi řekli, prosím tě, Igore, my ti za těchto podmínek nabízíme místo takzvaného volného reportéra časopisu Reflex. Ty podmínky byly takové, že jsem řekl, tohle by neodmítl ani Che Guevara. Já jsem ti ráži. Já, svobodomyslnej, já mám povinnost chodit v úterý v 1 na poradu a psát články. Prosím vás, mě to resocializuje. My jsme se s Davidem, cestou se vyprávěli, jaký je to úžasný být alespoň do jisté míry zaměstnán. Protože my oba jsme, nevadí, můžu to takhle říkat. A dokonce jsme zjistili, že jsme ještě zaměstnaní v podstatě 2 domy proti sobě v Praze. Jo. David taky. Naproti. Mnoho let jsme oba, jakoby, a mnozí další to znáte, se živili těmi nárazovými věcmi, nebyl tam pevný příjem.
Tak ne, že bych z tohohle zbohatnul, ale jsem fascinován, že vůbec existuje pravidelná měsíční čátka, která se objeví. Vidím, že někteří máte porozumění této zajímavé životní změně. Tak to je ten jeden aspekt, jo? Prostě nezmrznout, pořád věřit, pořád se posouvat dál. Takže v úterý můžeme na to kafe. V úterý jdeme na kafe odpoledne. Po práci. Tak je tady ještě, prosím vás, jeden důležitý aspekt. Když vydržíme dostatečně dlouho dělat to, co máme opravdu rádi a čemu tedy cítíme vnitřní povolání, vesmír najde způsob, jak nás ocenit. My jsme začínali tu gošu jako činnost, kterou já jsem dotoval, dělal jsem stovky a tisíce hodin po nocích ta videa, protože existoval nejen tento kanál Goša TV 1, kdy je tisíc videí, ale existoval legendární kanál GOSSH A1, který měl 18 tisíc zhlédnutí, 18 tisíc odběratelů a asi 20 milionů zhlédnutí. A protože jsme tehdy ještě byli poněkud volnomyšlenkáští v nakládání s autorskými právy, tak jsme o něj přišli. Teď už jsme opatrnější, teď už máme opravdu hlavně naše videa. Ale nakonec nám z toho taky nějaký finance začaly jít. Tady se to snažíme dělat velmi levně pro vás. A myslím si, že za tento program od pátku do neděle je ta částka za program relativně unikátní na české ezoterické scéně. A stejně nám zbyde. Jo. Stejně jsme jako rádi. Jo. A ono to jde. A ono to jde. A takhle se mi to osvědčilo na tom práci, na té práci pro ten Reflex. A najednou z toho, ach, těch další film, když to vyjde, budeme točit film o prezidentských kandidátech. A co se děje? Igor je vtahován do života a je za to rád. A další, co se dělo? Ten Jirka Doležal, on už teď je trošku hodnější po 50. Už to není takový úplný cáklý člověk jako dřív. A Šárka to ví, my jsme zažili mnoho společných okamžiků. On je hodný. On, když si někoho jako oblíbí, tak je opravdu i takový pozorný. Nevykouřil si marihuanou mozek. Nechápu při jeho množství konzumace, že je pořád velmi inteligentní. On má vystudovanou psychologii, on je i vzdělaný. A my jsme si ve všem porozuměli s jednou výjimkou. On mě si takhle pozoruje a říká, to prostě nechápu. A já co říká, takovej inteligentní člověk a věří v Boha. Ano. Já si chci četl ráno příspěvek na Facebooku od Evy Nejedlí, jak X Doležal dělal rozhovor s Karlem Nejedlím na metodu Luž, jak to tam totálně prostě všechno potlačil a to jako doporučuji. Jestli jsi to nečetl, tak... Vím o tom, že to dělal a byl fascinován částkami, které si pan Nejedlí účtuje. Třeba 30 tisíc jako zasezení a tak dále. Tam se přiznám, že... On se věnuje, já pak dopovím teda to, co jsem chtěl říct, protože tam ještě existuje jistá poenta v jeho podezření vůči mně, ale on teďko realizuje svůj volný cyklus Obchodníci se vzduchem a v posledním časopise, v posledním výtisku časopisu má krásný materiál o pánovi, který pomáhá lidem energetizovanými ponožkami, kde mají na kotníku jeho iniciály. A je prostě regulérně cáklej. A tím se dostáváme k on má pravdu, Jiří má pravdu, že na té léčitelsko-ezoterické scéně je spousta parazitů. Je to pravda. Ale Jiří dělá tu chybu, že vylévá s vaničkou i dítě. Já vždycky říkám Jiří. Ale co je Edgar Cayce, Bedřich Kočí, škála prostě i žijících jakoby léčitelů. On se směje jako říká, dobře. Tak máme tady tu výzvu spolku Sisyfos, proč si tam někdo nedošel pro ten milion korun? Stačilo by dokázat cokoliv nadpřirozeného. To je pro mě důkaz, že všichni kecají. Já mu říkám, kladeš mi složitou otázku. Nevím, jestli ochoten pochopit, že kdo v skutku disponuje tímto nebeským darem,
používá ho k léčení a nikoli k dokazování toho, že ho má. Pak dokonce hrozí nebezpečí, že půjde-li si pro milion, přijde o ten dar. Říká, ne, mohl by to dát na charitu. Tím by si vylepšil tu tvoji karmu. Mě by dokázal, že to existuje, vybral by mega a dal by to sirotku. A říkám, takhle to nefunguje. Vidoucí se podívá na člověka, jako seš ty, a řekne, tato duše je v etapě, kdy ještě potřebuje svůj racionální vzdor. Ona si ho vybrala. Ona svůj vztah k Bohu realizuje popíráním božského. A já nejsem ten, kdo teď má včera tady o tom, jako komu pomáhat, tamhle se dělá. Je tady Saša? Ano. Sašenko, jak jsi se včera krásně ptala, nevím, kde jsi, ale už to vím. Jak jsi se ptala Petra Velikovského, jako jestli pomáhat a pomáhat na sílu. Jo, jestli jako, kde je ta hranice, kdy takzvaný profesionální záchranář. To je přesně to, co neudělá vidoucí skutečný léčitel, protože si tu duši načte, naskenuje si a prostě jí s dovolením nechá být. Nechá jí být v jejím rozpoložení. Tak jako dobrý zahradník se nenaštve na poupě. To je moc hezký příměr. Naštve se zahradník na poupě, anebo se otočí k vedlejšímu záhonu, kde to hyacint už rozpálil. Rozumíte? Jo. No a naše disputace s Jiřím končívá takovým jako pomrkáním a říká, je to tak, viď? Igore, je to tak, viď? A říkám, Jirko, neboj, je. Holky a prachy. Já to jedem. Holky a prachy. Protože mu to musíte vyznět, jako musíte mu dát něco, co je pro něj srozumitelné. Co je, vykejvete, že to tak je? Říkám, že jste se sešli. Ne, je to moc, mě to moc baví s ním, ty. Ale je tam jasná hranice, do které já dojdu a cítím, že nemá smysl přesto jít. Jo, je to vlastně takový dobrý studijní materiál. Hranice nechám se posouvat. Ne, už se nechce posunout. Další máme obrovský dilema, který, já vám ten film doporučuji, jestli všechno dobře dopadne, tak od listopadu bude v kinech. Chopil se toho Bonton film do normální kinodistribuce. Má to 83 minut a to je vlastně součást toho zázraku, který jsem nedořekl. Jo, tahle ta podivná nabídka, na kterou jsem kývl, prošla festivalem Karlovy Vary a končí v kinodistribuci. Zázraky se dějí. A jeden z leitmotivů toho dokumentu je náš spor o sebevraždu, kde Jiří tam neustále tvrdí, že má v zásuvce nějaký jedy a že teda, kdyby jako se mu rozjela tubera nebo rakovina nebo bezmocnost, že okamžitě končí. A mě to irituje. A teď naposledy jsem mu řekl, tak já ti přiznám, proč mě to irituje. Protože v době svého mládí jsem byl tak citlivý a tak trpěl tlakem v okolního světa, že jsem regulérně uvažoval o sebevraždě. Já jsem tehdy Boha jakoby cítil, vnímal, ale měl jsem k němu daleko a nebyl jsem si jistý. A já jsem, prosím vás, tehdy pil pivo, nosil dlouhý vlasy. Já vám to povím, já měl takový vysoký kožený boty a tady jsem měl takovou kapsičku a v ní jsem měl žiletku. A s tím, že až se jednou pořádně vožil, abych měl odvahu se jako podřezat. Ale já jsem to teda nikdy neudělal. V důsledku čehož vám o tom můžu vyprávět. Ale myslím si, že to téma sebevraždy je něco tak křehkýho, tak tenkýho. A celoživotně se tím zabývám. Rozumíte? Absolutní dar života. Absolutní dar života. Dar, který se Pánu Bohu za žádných okolností neháže pod nohy. David mi vyprávěl, že byl teďko na doktoru Moodym život po životě, když teď byl znovu v Praze a vystupoval. A doktor Moody vyprávěl příběh,
že v nemocnici měl, já nevím, jakou on má specifikaci, co on je zač, ten Moody. On nějak či logiku nebo něco. No ale to byl jeho, byl to jeho příběh s tím pacientem, jak přišla ta manželka. Za ním šel nějaký italský doktor. Mu vyprávěl. Doktor Moody mu vyprávěl jakýsi italský lékař, že měl na sále, děje se něco? No, on ví, to musím, tak ne. Davide, máš tam pruh? Udělej to, udělej to. Chlapi, zkuste prosím, ne takhle, nebudeme je úplně rozevírat, ale pojďme udělat jakoby takovou tu polopropustnost, ať se nám sem jde světlo. Děkuju. No, já dokončím tu myšlenku. Prostě umíral pacient. Přístroje vykazovali exitus, nastalo oživování. A odjinud z jiné místnosti přišla manželka toho umírajícího a řekla, pane doktore, byl za mnou manžel a mám vám vzkázat, že neumřel, že žije a že máte pokračovat s tím oživováním, i když je to jako zdánlivě už zbytečné. A opravdu k tomu oživení došlo. Vyprávím to proto, že i když se to jistě neděje pokaždé, nikdy nevíme, co se děje, z jakého důvodu, a jestli tam nemá nastat zázračné uzdravení, z něhož vznikne kniha Musela jsem zemřít. Nebo jako a i vaše příběhy o neuvěřitelném uzdravení a tak dále, který jste včera říkali, děkuju. Takže můj názor je, že si toho daru života máme velmi vážit. Další věc je, že sebevražda opravdu nic neřeší. Protože z největší pravděpodobností nás pošle do horších startovacích pozic, než je ta pozice, ve které se teď nalézáme a máme pocit, že to nemůžeme zvládnout. Jo. S tím také souvisí poznání, že my všichni, kteří jsme tady teď, tak bychom si měli uvědomit, že žijeme pravděpodobně životy za odměnu. Že tohle jsou ty životy za odměnu, kdy máme relativní čas, klid, zdraví pro duchovní pokrok. Někteří znáte ten můj příběh, jak jsem se ptal jednou panenky Marie pro změnu, proč já to mám tak těžký. A ona říkala, Igore, tomuhle říkáš těžký. Buď rád, že jsi nadán milosrdným závojem zapomnění, který halí tvé minulé životy. Že nemáš přístup k tomu, co jsi prožil, jak jsi trpěl, jak jsi umíral a taky jak jsi třeba ublížil někdy někomu. To tenhle život máš za odměnu. Teď, to tenhle život, ve kterém si často zoufáš, a prosím vás, říkám to každému jednomu z vás, to není příběh jenom Igora. To tenhle život, kdy často máme pocit, že jsme v prdeli, je ve skutečnosti ten život, který jsme si těžko zasloužili a který nám teď poskytuje prostor pro progres. Díky genialitě vesmíru. A zase tam byla ta informace, že to je naše ochrana, to zapomnění. Vzpomeňte si, kolik z nás bylo fascinováno možností nahlédnout do minulých životů, když se to objevilo v 90. letech, ty různé regresivní hypnózy. Bylo to napůl módou. A jak jste se divili, když někdo říkal, nelezte do toho, když nemusíte. Ono to má všechno smysl. I to, že si to nepamatujeme. V těch důležitých okamžicích to probleskuje. Když potkáme člověka, se kterým máme účet, ten či onen, tak to poznáme. Dokonce se to projevuje takzvaným zamilováním. Nebo naopak strašnou averzí. Nepochopitelnou. Ale to taky může být zrcadlo. Ale i to je nějaký karmický důvod,
proč zrovna on je mi tímto děsným zrcadlem. Zase k čemu se dostáváme? K úžasnému smyslu, smysluplnosti celého toho systému, ke kráse toho systému. Igore, ty si stěžuješ? Buď rád, že jsi nadán milosrdným závojem zapomnění nad tím, čím jsi musel prožít, aby si došel do tohoto života, aby si teď mohl tady takhle být, takhle fungovat. Moc důležitý, přátelé, pro všechny z nás. Nikoli jako sdělení chmurné, ale jako sdělení plný naděje, zase posily, posily. Jak říkávala maminka, hlavně se z toho horečku neposírat. Maminka blahé paměti. Kdybych vám, přátelé, v krátkosti chtěl říct něco na téma léčitelů. Jsou to zase témata, o kterých občas hovořím. A částečně už to tady zaznělo. Velmi zjednodušeně. Všímejme si, prosím, z léčitelů, kdo nás takzvaně vede k sobě a kdo nás vede k Bohu. Všimněte si, kdo nás vede k opakovaným návštěvám a k jistému typu závislosti. Prosím vás, existují výjimky. Samozřejmě, že někdy to je třeba. Já nehovořím s absolutní platností, ale hovořím o principu. Domnívám se, že léčitel má aktivovat moji sílu, má mě přivést k mému uzdravení a nikoliv navazovat mě na sebe. Účelem je připomenout bratrům a sestrám, ať ve stavu takzvaného zdraví nebo ve stavu nemoci, jejich potenciál, jejich uzdravovací potenciál propojeností, připomínat propojení nahoru. Já jsem patřil k lidem, kteří na začátku věřili úplně každému. Ona ta 90. léta taková byla. Češi vůbec nejsou ateisté. Češi a Moravané a Slezané. Nepak, my toužíme po Pánu Bohu. Akorát jsme rebelové a máme plný zuby toho, když nám někdo vysloveně církevně nebo dogmaticky něco tlačí do hlavy. A vede to k opačnému efektu. Vede to k tomu, že až příliš tady byla důvěra vůči každému, kdo se postaví před lidi a řekne, jsem léčitel, něco umím. My jsme si to i na Košárnách uvěřili, že těch opravdu dobrých lidí není moc. A že o nich většinou nevíte. Protože je mnoho těch, kteří si umí udělat skvělou reklamu. Umí se prodat. Zjednoduším to. Důvěřujte intuici. Důvěřujte srdci. Léčení. Objevil jsem relativně nedávno existenci skvělého německého poválečného léčitele Bruno Gröninga. Nahráli jsme dokument Satan je mocný, Bůh je všemocný. Velice doporučuju, je to na kanále Goša a už i jinde na YouTube. To byl genius. Nevím, co by na jeho léčení řekl Jiří, kdo ležal, ale má zaznamenané množství léčení. Měl dar. On pak už pracoval tak, že když už získal slávu, tak v tom poválečném, válečnými ranami zničeném a poraněném Německu, plném invalidů, stanků, sponorek, on v jednom malém městě vylezl na balkón a tam se sešlo 30 000 lidí, mrzáci, invalidé, je to doložené. A on řekl, věřte v Boha a věřte mně. Satan je mocný, ale Bůh je všemocný. Kdo věří, je vyléčen. A tam opravdu v tom dokumentu jsou výpovědi po 30-40 letech lidí, kteří jsou dodnes zdraví a dodnes vyléčení. A s dojetím vzpomínají na Bruno Gröninga.
Doporučuju. Je to, já mám tyto filmy a knihy rád i z toho důvodu, že oni jsou mi posilou a připomínkou víry. A já když jsem se díval na ten film, tak jsem si uvědomil jednu věc, o kterou bych se taky rád s váma podělil. Já jsem přišel na to, že ti nejlepší léčitelé, jako byl Ježíš Kristus, anebo možná tedy pan Bruno Greny, který opravdu léčil jako z moci Ježíše Krista, oni ve skutečnosti neléčí naše tělo. Oni léčí náš poškozený vztah k Bohu. Ale protože člověk je trochu ťunťa a nevidí přímo fyzicky svou vazbu k nebeskému Otci, tak je třeba léčit to, co vidí. Skřivená ruka, nádor v žaludku. On vlastně přiváděl, on neléčil kvůli jejich zdraví, on léčil kvůli jejich duši, aby jim ukázal sílu nebeského Otce. Samozřejmě, že si nebral peníze. Nebral. Byl neskutečně pronásledován německými úřady a svým způsobem uštván. Šli po něm, chtěli ho zkoumat, zkoumali, dokázal a stejně prostě ho ubili. Ubili ho. Obrazně řečeno. A zase. Cítím se teď jako zase chmurně. Řekl bych, že lidský život je přirozeným mixem veselého, šťastného a bolestivého. A tuhle tu část bych asi jako uzavřel tím, že je na každém z nás, jakou realitu si vybereme. Stojí před váma Igor, jehož sklenice je vždy z poloviny plná. Stojí před váma Igor, který se rozhodl pro naději, pro pozitivní svět. Igor, který i na současné politické scéně a společenské situaci vidí pozitivní věci. Například nejnižší volební výsledek KSČ od roku 1921. Omyl pana Robejška v odhadu volebních preferencí o 19,8%. Odhadoval 20 a dostal 0,2. Tento Robert Redford chudých. No, vidím tam spoustu dalších věcí. Vidím tam katapultování nezodpovědného a lidi nemilujícího člověka do možná vedoucí pozice ve státě, již bude vystaven a která ho postaví před nový úkol. Pan Okamura taky bude muset zjistit, že se lží plácáním a osočováním a skákáním do řeči se možná dají vyhrát volby nebo získat určitý množství nespokojených občanů, ale nedá se s tím trvale vládnout. Vidím tady taky velké ponaučení pro takzvané tradiční politické strany. Měli by si uvědomit, jak velká musela být míra znechucení voličů, když přes všechno to, co jsme věděli o panu Babišovi a tušili o SPD, dostali dohromady přes 40% hlasů. Je to vzkaz tradičním stranám. Začněte se chovat slušně a přestaňte používat fasádu levicové či pravicové politické strany jako záštitu pro vaše rozkrádání, lobismus a lhaní. Kéž by si tím ODS prošla, kéž by si tím sociální demokracie prošla, protože samozřejmě, že potřebujeme i pevnou levicovou stranu. Takže snad přes všechny bolesti a podivný výsledek voleb, i to, co to provázelo, jsme svědky dospívání té společnosti. A vy víte, že já jsem se účastnil jako tiskový mluvčí studentského stávkového výboru v roce 89. Mluvil jsem na Letné k milionu lidí. Byl jsem na balkonu Melantrichu. Je to ve mně. Je ve mně obrovská touha po životě v dobré společnosti. A zase, když o tom přátelé občas napíšu na Facebook, tak mi tam někdo napíše, tož se duchovná.
do tohohle nekecej, ty tvoje názory, to bych byl. Najednou je ezoterická laskavost ta tam a vyjedou prostě zase. Není to tak. To je iluze, že můžeme duchovní život oddělit od účasti na společnosti jako takový. Přece abych já byl svobodný ve svém hledání Boha, tak potřebuju svobodnou a tolerantní společnost, která mě nebude podezřívat a vyslíchat na STB, s kým a kde jsem se sešel, jestli šlo opravdu o Pána Boha, nebo jestli na té košárně děláme nějakou podvratnou skupinu. Rozumíte? Ve skutečnosti je obrovská čest být občanem. Občanem v demokratické zemi, jakkoliv můžeme na to koukat jako na problematický děj. Takže, protože máme ještě ne tak úplně po volbách, tak jsem si ve svých poznámkách, které jsem si dělal od 4. hodiny radí, napsal, že bych rád tohle vám řekl. Že i na tohle se dívám jako na šanci. A že to vnímám jako jeden kadlub. Není duchovno a realita. Je jedna společná nádoba života. Věřím, že nastane doba, kdy lidi slušného normálního uvažování se dostanou k výkonu politických funkcí. Musím vám říct, že jsem jednoho takového objevil. Je vysmíván, vynadáván a byl dokonce vykroužkován teďko, takže už není v poslanecké sněmovně. Je to pan Daniel Herman, ministr kultury. Před 14 dny jsem s ním zveřejnil video na kanále YouTube, kdy on mě pozval, viděli jsme se ve Varech, a on mě pozval do Nosticova paláce na ministerstvu kultury a 3/4 hodiny mě provázel palácem, ukázal mi modlitební kapli rodiny Nosticů, vyprávěl mi o svém životě, o STB, o Bohu, o Dalajlámovi. Já jsem to zveřejnil. Prosím vás, bohužel je teď doba křiklounů. Křičej na Hermana, si sudeťák. Chceš vrátit Německo? Ne, to už bych zacházel moc daleko. Chci říci, že ti lidé jsou. A já věřím, a možná, že někomu z vás zrovna pan Herman nesedí, a to je naprosto v pořádku. Já jsem ho uvedl jako příklad. Prostě dopadne to dobře. A teď vám řeknu na závěr jednu ještě důležitou věc. Ne pro všechny. Padne to prosím vás dobře pro toho, kdo si vybere realitu, v níž to dobře dopadne. Je to pochopitelný? Vyjde mi, prosím vás, teďko, tak ono to už jde teď v listopadu, vánoční rozhovor v časopise Meduňka. Dělala se mnou Věra Kejlová, která jinak spolupracuje s Marcelkou Zhor. A k mému překvapení, z toho, co jsme si řekli, celou druhou polovinu věnuje v tom rozhovoru tištěném výhybkám stvoření, které překlápí stvořitel na základě našich přání, myšlenek a činů. Vysvětlím. Vybíráme si svět doslova, ve kterým budeme. Kdo volá po Armagedonu, po občanské válce, po tsunami, po vyschlé vodě, stvořitel ve své neskonalé milosti mu to dá. I když on to vábí jakoby domněle tím, že to nechce. Ale on vytváří ten egregor té situace. A pak jsou tady jiní, kteří prostě budou věřit spolupráci, budou věřit té laskavosti tomu dobru. A je na nás, kolik potlačíme, lépe řečeno, zpracujeme určitou přirozenou tendenci našich osobností, taky si zanadávat, ulevit si hořkostí, říct, nic nemá cenu, ani k volbám nemá nic jít cenu, všechno je to domluvený, nic nezměním, ble, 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 ble.
Takže chtěl bych velmi důrazně připomenout, že stvořitel v každé mikrovteřině vytváří svět pro každou variantu vašeho rozhodnutí. A to nikoli symbolicky, ale doslovně. Je tady Tomáš Koloc? Je tady Jarda? Tomáš je tam, on ležel na zemi a spal. Prostě, ona to s tím souvisí. U snídaně Tomáš, který bude mluvit o knize Kurze zázraků v neděli, neboj se, já tě nebudu nějak, jenom tě zmíním, Tome, s dovolením. Tomáš mi řekl, že před tímto víkendem výrazně přemýšlel, jestli má přece jen přijet, anebo se na to má vykašlat. Chci vám říci, že stvořitel okamžitě připravil variantu toho světa a pravděpodobně v jakési jiné alternativní dimenzi je připravena ta varianta a ty ji prožíváš. Ty někde si. To též platí o výběru práce, o vztahu, o vyfakování nebo nevyfakování, o přijetí práce, o odjezdu do ciziny. Všechno v každém okamžiku si volíme jako v geniální hře s domino efektem cestu svého života. A stvořitel vytváří permanentně kulisy tohoto života. Já teď můžu říct, že už mám bošárny dost a půjdu do nevěstince. Prosím vás, jakmile to udělám, bude okamžitě připravena žena, s níž budu mít pochystán karmický závazek, buď ho splatím, budu něco splácet a rozechvěju se a zjít, promiň čárku, že zrovna tenhle, ale to není tenhle případ. To je totiž takzvaný razantní případ. A navíc jeden zenový mistr dosáhl v nevěstnici osvícení. Takže vše je relativní. V tu chvíli nebo řeknu, končím, já už nejezdím do nevěstinců, já jedu do Nepálu. V tu chvíli stvořitel vytvoří osazenstvo výtahu, kterým pojedu, osazenstvo lodi, vlaku, člověka, který vedle mě bude sedět a odvypráví mi to, co má být odvyprávěno. Jsou takzvané potenciály. Duše mají své potenciály, které mají odžít. A ten geniální režisér ve své absolutní genialitě v pro nás nepochopitelných mikrookamžicích nalévá potenciály do příběhu, do setkání. Všechno je výuka. Uč se bratře, uč se sestrou, uč se sestro. Máš danou osobnost, máš dané rodiče, máš přibližně dané zdraví, ale to ostatní je na tobě. To ostatní je na tobě. Co s tím uděláš? Kudy půjdeš? Jestli najdeš sílu už v tomto životě stát se realizovaným mistrem a pomáhat ostatním, anebo se na to vysereš a budeš pít pivo, nebo budeš šňupat kokain, nebo dokonce začneš krást, protože sám sobě namluvíš, že pokud utečeš světské spravedlnosti, jiná už neexistuje. Obrovský, geniální systém. Jakkoliv to zní neuvěřitelně, jímž se projevuje stvořitelová láska k nám. Chceš průšvih? Máš ho mít. Chceš košárnu? Klikni si na www.košac.cz. Chce mě prosím někdo doplnit nebo na něco se zeptat? Jak to vidím u psích přátel a u zvířecích přátel? Vůbec u těch zvířecích přátel. Že máme třeba starý hodona pejska, který už trpí bolestma, který už jako odchází ze světa. Já jsem se setkala s názorem, že to
prostě jakoby nemáme právo. Ani to nevím, jak je to víš ty. Sašenka se jako psíčkařka ptá se, jaký mám názor na zvířecí eutanázii, když jsou zvířátka už starý a nemohoucí. Upřímná odpověď je nevím, ale jsem přesvědčený, že to není nemožné, že tam je jiný typ vědomí a že za určitých okolností při velké provázanosti a lásce mezi tím takzvaným páníčkem nebo paničkou a tím zvířátkem, to není příliš hřích. Podívej, ještě ne, odpovím lépe. Sašenko, zabil by Buddha umírajícího psa? Já nevím. Já si myslím, že ne. Že by řekl, zvířecí dušičko, dožij si to do konce. Možná si se proto narodila. Možná ve skutečnosti páníček neukončuje utrpení mé, ale své. Možná ve skutečnosti páníček už nechce vidět, jak pejsek čůrá a šourá nožičky. Příroda ví, kdy to má ukončit. Takže pravděpodobně záleží opět na úrovni zduchovnění. Ale Igorku, vem si, že...